Školní den ve čtvrtek 20. února začal na základní škole a mateřské škole Pecka dost netradičně. Žáci se po 8. hodině sešli v tělocvičně, kde proběhlo vyhodnocení soutěže u příležitosti týdne techniky. Ceny předávala ředitelka školy Věra Pavlová. Učitelky Aleny Millerové jsme se zeptali, co je týden techniky. Tenhle týden jsme vyhlásili jako týden techniky, abychom tu techniku prozkoumali úplně do důkladna. Každá třída samozřejmě podle svých schopností, podle svého věku, a všichni jsme se zabývali nějakým způsobem technikou. A to, buď to stavěli děti ze stavebnice nějaké technické výrobky, nebo vyráběli z nejrůznějších materiálů, vládnou tady roboti, nebo kreslili techniku, případně dělali koláže s technikou, a nebo o technice psali, co si o technice myslí. Takže vlastně celý týden tak nějak průběžně jsme si o technice povídali. Bylo to nejenom teda v technických předmětech na první stupni, to bylo i v matematice ve slovních úlohách, na druhém stupni zase v cizích jazycích, kde dělali děti i slovníček technický a dělali i referáty na téma technika, dokonce teda i v angličtině, slovníčky mají ruské a německé. Takže tenhle týden jsme vlastně věnovali tomu, že zkoumáme techniku ze všech stran. V tělocvičně bylo vystaveno na 200 exponátů. K vidění byly roboty, automobily, letadla, ale také obráběcí stroje nebo 3D tiskárna. V jakých oblastech děti soutěžily? Měli jsme tři oblasti. První oblast byla literární a kategorie první stupeň a druhý stupeň. Druhá oblast byla výtvarná, opět ve dvou kategoriích, a třetí, ta hlavní, byla konstrukční, zase první stupeň a druhý stupeň. Ale vybrat tady z té nádhery něco, co je opravdu nejhezčí, vůbec není jednoduché. Kdyby bylo na mě a na odborné komisi naší, která to vybírala, tak by všichni asi měli první místa. Jak jsou na tom dnešní děti se zručností a technickým nadáním? Trošku u dnešních dětí, u těch menších, vázne jemná motorika, nechtějí se s tím piplat, ale když se do práce zaberou a zaujme je to, tak jsou ty děti neuvěřitelně šikovný. Tak jsou schopný vymyslet, mají fantazii a opravdu jsou schopný se teda věnovat a zabrat do toho, co dělají. Velkému zájmu se těšily obráběcí stroje, které si děti mohly i vyzkoušet. Také programovatelná beruška budila velkou pozornost. Je to beruška B-Boot, která byla určená dětem do mateřské školy, aby se učili základy programování. My jsme vlastně ji posunuli tady při dnešním dnu techniky o level výš, aby i děti ze základní školy se naučili jednoduchému programování, a nejen pomocí toho, že tu berušku naprogramujou a posunou ji dál od začátku třeba do cíle při dráze, anebo potom jsme to zkusili taky v té formě, že dostanou příklady a vlastně mají berušku naprogramovat k výsledku matematickému. Berušku jsme získali díky pedagogické škole v Nové Pace, kdy škola dostala grant anebo se účastnila akce s Královéhradeckým krajem, a my jsme byli jako mateřská škola na Pecce vybrána, abychom i my měli tyhle interaktivní pomůcky. Nejedná se jenom o berušku B-Boot, ale o tuv kameru, interaktivní panel ProVice, all-in-one a mikroskopy. Vlastně podstatou je dostat do mateřských školek programování a naučit je základy počítače, techniky, a hlavně se učí a zdokonalují na interaktivním panelu. Jak jste finančně zajistili výrobu tolika exponátů? Tady první stupeň většinou tvořil z vlastních zdrojů, recykloval materiály, používal staré krabičky a podobně. A co tady jsou ze stavebnice, tak si děti tu stavebnici přinesly, mají svoji a z ní tady tvořili. Totéž i co tady jsou ve druhém stupni stavebnice z Lega, tvořili děti sami a sami to přinesli přihlásit do soutěže. Trošku jiná situace je u obráběcích strojů a u těch dvou robotických strojů. Obráběcí stroje, první sadu jsme pořídili z vlastních financí, na další dvě sady nám přispěl místní akční plán Novopacko, takže už teď můžeme složit zhruba 15 různých obráběcích pídístrojů. A to nejdůležitější, kvůli čemu vlastně i tahle akce vznikla, je robotické rameno Dobot,
které nám v rámci projektu Technika nekouše financoval Krajský úřad Královéhradeckého kraje v rámci jejich dotačního programu Podpora vzdělávání.